Posloucháte bleskové zprávy na Svobodném rádiu. Ze studia Kladnova zdraví Soňa Zikmundová. Pěkný den, vážení a milí posluchači. Vítám vás u zpráv, které jsou připraveny ze studia Kladno. V první části se podíváme na zprávy od Boženky Weitingerové, tedy na zprávy z úhlu východu. A poté přejdeme na politický kolotoč doktora Ivana Davida. Takže to jen tak pro začátek a jdeme na to. Mohutné údery po nepřátelských cílech. Armáda Náhorního Karabachu zlikvidovala útočící síly nepřítele. Podle zveřejněných záběrů byly proti azerbajdžánským vojákům použity minomety a dělostřelectvo. USA informovali o dvojí otravě Navalného. Americký list The New York Times prohlásil, že ruský opozičník musel být otráven dvakrát, když se jed našel v krvi, v moči i na lahvi. Na ruském segmentu Mezinárodní kosmické stanice selhal systém získávání kyslíku. V americkém segmentu mají svůj vlastní kyslíkový komplex. V Donbasu se ozývají silné výbuchy, nepřítel mohutně útočí na Doněckou republiku, palba byla vedena z pozic v okolí obce Kamenka. Antisemitismus a izolovanost. Proč pochod UPA proběhl letos v daleko skromnější podobě než vloni? Dříve na tyto pochody přicházely 10 000. Tentokrát nebyl spojen s žádnou medializovanou politickou událostí. Z frontových pozic v Donbasu zmizeli ozbrojenci ukrajinské armády i se zbraněmi. 8 zemí podepsalo dohodu o dobývání surovin na měsíci. Informuje o tom NASA. Smlouvu podepsali Kanada, USA, Austrálie, Itálie, Japonsko, Spojené arabské emiráty, Velká Británie a Lucembursko. Polsko se vzbouřilo a vyhrožuje Evropské unii vetem na rozpočet Evropské unie a fondu obnovy. Pokud bude EU nadále útočit na Polsko kvůli soudním reformám, prohlášení učinil vicepremiér Jaroslav Kaczyński. Sultán útočí. Turecké plavidlo se chystá zmocnit ropy ve Středozemním moři. Zděšení nepřátelé protivzdušné obrany. Avantgardu je v Rusku čím dál víc. Už probíhá příprava příslušné infrastruktury. Vučić říká, Srbsko spolu s Ruskem budou vždy hájit pravdu. Srbsko spolu s Ruskem vždy bude bránit přepisování historie druhé světové války, prohlásil prezident Srbska. Turecko je na pokraji války s další zemí NATO. Erdogan učinil výhružné prohlášení, že Ankara dá Aténám odpověď, jakou si zaslouží. Je zajímavou shodou okolností, že obě země vstupovaly do NATO v roce 1952. V USA to vře kvůli Ukrajině. Bidena usvědčili ze lži. Twitter a Facebook zavedli cenzuru. Sociální sítě omezily přístup k článkům listu The New York Post, kde se píše o působení Bidenova syna na Ukrajině. Poslanec za opoziční platformu prohlásil, že Ukrajina se naprosto vědomě vzdala Krymu kvůli Porošenkovu vítězství ve volbách. Azerbajdžán komentoval informace o využívání žoldáků v Karabachu. Prezident Alijev prohlásil, že nic takového se neděje.
na vlny na sociální síti Instagram. Oznámil, za čí peníze se léčil v Německu. Letadlo stálo 79 tisíc hřiven, platil to podnikatel Boris Zimin. Konečný účet za léčení v nemocnici, to je 49 800 euro, platili podnikatelé Evgenij Čičvarkin, ekonom Sergej Aleksašenko a IT podnikatel Roman Ivanov. Připojil drzou výzvu, aby se novináři zajímali o to, kdo platí přelety putinovských funkcionářů soukromými letadly a jakým podnikáním se zabývají jejich manželky a děti s příjmy ve stovkách milionů. Tajemník ukrajinské volební komise čirou náhodou vypadl z okna a zabil se, bylo mu 32 let. Média se snaží veřejnost přesvědčit, že fakt, že byl nějakou dobu vyzýván k odstoupení a že to tvrdošíně odmítal, s tím zcela určitě nesouvisí. Útok ruských vojáků na tábor teroristů v Abcházii. Byly zveřejněny působivé záběry z nočního nácviku speciální operace. Prezident Azerbajdžánu zveřejnil svou superzbraň, kterou zlikvidoval vojenskou techniku nepřítele za miliardu dolarů. Jedná se o drony zakoupené v Turecku. Azerbajdžán a Turecko rozšiřují teritorium konfliktu, tvrdí karabašské ministerstvo obrany. Ve snaze dosáhnout svých geopolitických cílů se trojspolek Azerbajdžán, Turecko a serští žoldáci nezastaví před žádnými zločiny. Koronavirus v Rusku. Od začátku pandemie až do dneška bylo v Rusku ve všech regionech zjištěno 1 354 163 případů koronaviru. Nechci vstoupit do historie jako prezident, který střílel do vlastních občanů. Kyrgyzský prezident Soronbay Jeenbekov odstoupil. Z jedné strany demonstranti, z druhé strany policisté. Prezident se rozhodl odstoupit, aby předešel krve pro lidí. Rusko je něco jako špatné počasí, zatímco Čína je klimatická změna. Nový šéf britské kontrarozvědky se vyznal ze svého vztahu k těmto dvěma zemím. Hlavním problémem v roce 2020 je pro něj Čína. Merklová přiznala, že Německo není ekonomicky připraveno na druhou vlnu koronaviru a že příští týdny budou pro Německo rozhodující. Evropská unie uvalila sankce kvůli případu Navalného. Na sankčním seznamu je vědecký ústav a 6 fyzických osob. V uvozovkách demokratická Evropská unie ke zjištění toho, co se skutečně stalo, ani k určení a potrestání viníka nepotřebuje ani nezávislé vyšetřování, ani nezávislý soud. Syrské uskupení chystalo teroristický čin ve Volgogradu. Zabránil mu v tom specnaz. Zadržení teroristů z této skupiny proběhlo v Moskvě, Petrohradě, v Ufě a Majkopu. Každý pes jiná ves, byl zveřejněn kompletní seznam 5 otázek Vladimíra Zelenského na Ukrajince, kteří na ně mají odpovědět v rámci voleb. Doživotní trest za rozsáhlou korupci, vytvoření svobodné ekonomické zóny v Donbasu, snížení počtu poslanců ze 450 na 300, legalizace konopí pro léčebné účely, využití bezpečnostních záruk z Budapešťského memoranda pro obnovu státní suverenity a územní celistvosti. Nebudeme jim přitom dělat stafáž. Rusko odmítlo spolupráci s Austrálií a Nizozemskem v případu MH17. Nepřátelské kroky Nizozemska učinili pokračování třístranných konzultací a ruskou účast na nich zcela nesmyslnými a zbytečnými. Armáda Náhorního Karabachu mohutnými údery likviduje útočící síly nepřítele. Dnes odpoledne probíhaly v severní a jihovýchodní části fronty v Karabachu prudké boje.
mnohametrová fontána místo vodovodu ve městě Černovci, prasklo páteřní vodovodní potrubí, trubku potřebného rozměru pro opravy nyní schánějí po celé Ukrajině. Na poslance na Ukrajině kandiduje transgender Anastasia Jevadomany, která dostala pas na ženské jméno, žije se ženou od dob své mužské minulosti. Bylo odhaleno netradiční využití vojenské techniky ukrajinské armády. Voják jedné z jednotek 35. brigády ukrajinské armády umístil na stránkách služeb společnosti OLX své číslo telefonu a nabízal obyvatelstvu dopravní služby, dovoz stavebního materiálu nebo uhlí vojenskými nákladními vozy. Americký tenista Sam Querrey, který onemocněl na COVID-19, utekl se ženou a 8měsíčním synem ze strachu před hospitalizací z Ruska. Podle médií se nyní nachází v některé z východoevropských zemí, která nepožaduje při vstupu negativní test na COVID-19. Lukašenko informoval o události, která ohromila západní země a odradila je od aktivního vměšování do vnitřních záležitostí země. Bělorusko organizací vojenských cvičení názorně předvedlo, že má pro strach uděláno, poznamenal prezident. Zelenský vysvětlil, proč je ukrajinská půda tak laciná. Přizpůsobili jsme se pozemkové reformě na míru Ukrajincům, tvrdí v uvozovkách bývalý komik. Katastrofální cifry. V Rusku byl zveřejněn počet velmi starých pacientů, kteří umírají na COVID-19. Čtvrtina až třetina, 27 až 30% pacientů starších 80 let umírá. U lidí pod 50 let jsou to zlomky procenta. Podobně jako další podobné infekce ohrožuje i koronavirus především pacient ve vysokém věku. Rusko pozastavilo finanční pomoc Kyrgyzii. Kremlu vysvětlili, dokdy bude pomoc zmrazena, obnovena může být až v okamžiku, kdy se situace v zemi stabilizuje a bude v plném rozsahu obnovena činnost orgánů státní moci. Nelidská zvěrstva v Karabachu. Azerbajdžánci řežou hlavy a střílí Armény. Tohle už nelze nazvat ani zvěrstvem. Zvířata nezabíjejí pro potěšení. Tohle jsou prostě zrůdy, komentuje děsivé záběry známý vojenský dopisovatel Alexander Koc. Pašinjan informoval o nevydařených plánech Turecka a Azerbajdžánu. Plány Turecka a Azerbajdžánu pomocí bleskové války získat kontrolu nad Náhorním Karabachem byly pro tuto chvíli překaženy. Ukrajinský soud schválil dosti divoké rozhodnutí ohledně pastora pedofila Petra Vysočanského. Vyšetřování prokázalo, že 47-letý pachatel osahával 14-letého chlapce a nabízel mu peníze za sexuální služby. Soud upustil od potrestání viníka. Sergej Sobjanin informoval o nových opatřeních proti koronaviru, prohlásil, že tento týden bude rozhodující ohledně zpřísnění omezujících opatření ve městě. Facebook zablokoval stránky známého ruského novináře Arama Gabralyanova. On sám se k nim nemůže dostat, zatímco přístup ostatních uživatelů nebyl omezen. SBU proti Islámskému státu, speciální operace v Oděse, informuje o ní tisková služba SBU. Kdy stihl vystudovat lékařskou fakultu, Bill Gates vydal prognózu ohledně situace s koronavirem. Kromě toho americký miliardář vydal řadu doporučení, jak se ochránit před COVID-19.
Perfektní místo Zelenský šokoval svým prohlášením od Donbasu. Dojmout své publikum svými údernými, leč prázdnými frázemi se mu nepodařilo. Efekt byl přesně opačný. Co je perfektního na místě, kde se už sedmým rokem zcela zbytečně zabíjejí lidé, včetně civilistů? Síly pro zvláštní operace jsou připraveny se zmocnit nejvyšších představitelů Doněcké a Luganské republiky, hlásí Rada pro bezpečnost a obranu Ukrajiny. S tímto podivným prohlášením vystoupil generál Sergej Krivonos. Mezinárodní měnový fond vydal tristní prognózu pro Ukrajinu. Předpověděl dynamiku změn v počtu obyvatel Ukrajiny do roku 2025. Na konci roku 2019 činil počet obyvatel Ukrajiny 41,7 milionu. Ke konci roku 2025 by to mělo být o milion méně. Ukrajinský generál Krivonos vyhrožuje Rusku přívalem rakví. Zástupce šéfa Rady pro bezpečnost a obranu Ukrajiny Krivonos obvinil Rusko z pokusu o destabilizaci situace na Ukrajině. Náboje z Karabachu vybuchují i na území Iránu. Střely zasáhly i domy v pohraniční zóně Iránu. Manturova informoval, proč je pád kurzu rublu skvělou zprávou. K oslabení kurzu národní měny došlo kvůli propadu cen ropy a hrozbě sankcí ze strany Západu. Inspektor Ministerstva pro mimořádné události v Chabarovském kraji přispěchal na pomoc dvěma dospělým běluhám a jednomu mláděti, které se po odlivu ocitly 1,5 kilometru od břehu na souši. A touto pozitivní zprávou se loučíme ze zpráv od Boženky Weitingerové, které jsou ze zdroje Ruskaja Vesna a byly zveřejněny 15.10.2020 v nočních hodinách. V další části bleskových zpráv se zatočíme na politickém kolotoči doktora Ivana Davida. Jeho příspěvek má název Rakouský kancléř Kurz varuje Turecko. V souvislosti s nejnovějším vývojem v Egejském moři, kde Turecko znovu hodlá vesele vrtat a dělat, jakože žádná EU vlastně neexistuje, opět zvedá hlas rakouský kancléř. Německý ministr zahraničí Heiko Maas sice jak v Řecku, tak na Kypru ujistil ve sporu o zásoby plynu v Egejském moři oba členské státy podporu Německa a Evropské unie, ale jak konkrétně bude ta podpora vypadat, to už nedodal, jen obecné fráze. Rakousko systematicky vystupuje proti tureckým snahám o novoosmanskou říši vně i uvnitř Evropy. Jako jedni z mála evropských politiků se rakouský kancléř a ministři zahraničí i vnitra odvážili kritizovat tureckou politiku vměšování se do vnitřních záležitostí států Evropské unie, kde žije početná turecká menšina. Dokonce sáhli k praktickým krokům, jako je vyšetřování aktivit turecké tajné služby MIT na svém území. Stalo se tak v souvislosti s jarními kravály ve vídeňské čtvrti Favoriten, kde turečtí nacionalisté zvaní Šedí vlci napadli kurdskou demonstraci proti policejnímu násilí na Kurdech v Turecku. Úřadům se také sám vydal turecký agent, který měl za úkol zlikvidovat kurdskou poslankyni rakouského parlamentu Berivan Aslan, a to z pověření tureckých tajných služeb. Vztahy Rakouska a Turecka jsou tedy již delší dobu značně napjaté. Rakousko si to ovšem může dovolit, jakožto neutrální země není členem NATO. Nemusí se tedy snažit
o udržení Turecka v NATO, jak zní posvátná mantra německého předsednictví Evropské unie. Rakousko výrazně pomohlo Řecku už na jaře v době zvládání náporu migrantů, které Turecko vyslalo k řeckým hranicím. Poslalo přímo na hranice Evropské unie své policisty a speciální zásahovou jednotku Kobra. Turecko před několika dny znovu vyslalo vrtnou loď Oruk Rais doprovázenou válečnou fregatou do vod poblíž řeckého ostrova Castelorizo, a to navzdory hrozbě sankcí, kterou EU na posledním summitu nerada zahrnula do svých plánů právě na výslovný nátlak Řecka, Kypru a Rakouska. Nyní je to právě rakouský kancléř, kdo se dovolává slíbených sankcí. Kurz řekl pro web OE24. Pokud bude mezinárodní právo nadále porušováno, existuje riziko sankcí Evropské unie, zdůraznil v úterý Kurz ohledem na nejnovější rezoluce summitu EU. Tato událost vyslání vrtné lodi prý ukazuje, že Turecko za prezidenta Erdogana reaguje pouze na tlak ze strany EU a hodnotí jakékoliv jiné chování jako známku slabosti, uvedl Kurz. Otevření pláže Varosha na Kypru je také jasným porušením dohody o příměří zprostředkované OSN, pouze vyvolává další nedůvěru a podkopává úsilí o nalezení mírového řešení pro Kypr, řekl Kurz. Sebastian Kurz také znovu vyzval k přerušení přístupových jednání s Tureckem do Evropské unie. Turecko se po léta stále více vzdaluje evropským hodnotám, což jasně ukazuje nejnovější zpráva o pokroku vypracovaná Evropskou komisí, řekl rakouský kancléř. Ano, Turecko se vzdaluje mílovými kroky. V době války v Náhorním Karabachu opět zesílilo zatýkání domácích politických odpůrců o tom, že v agresi Azerbajdžánu vůči arménské enklávě má prsty Turecko, snad nepochybuje nikdo. Erdogan nikdy neuznal genocidu Arménů a hodlá v ní pokračovat. Azerbajdžánskou agresi vedou turečtí důstojníci a bojují v ní syrští džihadisté s Tureckem okupovaným zemí. Otázka je, zda bude mít Kurz dost energie a podpory ostatních členských států Evropské unie, respektive jejich premiérů, aby donutil evropský moloch k sankcím skutečně přikročit, zejména přes značný odpor nejen Německa, které bude chtít Řecko a Kypr doslova v uvozovkách ujednat k smrti, ale i přes deklarovaný odpor Maďarska, neboť Viktor Orbán se netají se sympatiemi vůči Erdoganovi a jeho svazku turkických národů, ke kterým se přes předky Maďarů, Huny, maďarský premiér Orbán otevřeně přihlásil otevřením pobočky Turkické rady v Budapešti. My si můžeme být jisti, že náš premiér hlas proti tureckým agresím nepozvedne. Zahraniční politika České republiky je pevně v rukách Německa. Vážení posluchači, a to byla poslední věta z příspěvku od Ivana Davida. No a to je ode mě z bleskových zpráv už všechno ze studia Kladno. Se s vámi loučí Soňa Zikmundová a Martin Dukát. Přejeme vám příjemný poslech dalších pořadů, příjemný víkend, mějte se fajn a brzy naslyšenou.